Sleduj, co jsem si dneska koupil v Bile. Majestátní čaj. Majestic Tea. Zdravíčko, pane. Co říkáš na nový Lidl za mě Big 2 TV? Souhlasím, líbí se mi to, kámo. Jsem úplně spokojený, mám tady teďka tři obchody, že mám tady, kámo. Bilu, Penny a Lidl. Co jsi potřeboval, kámo? Já zase budu muset si lasa, no. Jde streamu nevím líp, je to kvůli novému PC, no já jsem tady zvětšil kvalitu, nevím, jestli to je jako rozeznatelný popravdě, já si nemyslím, jako, že se to dá všem, maximálně by si zdal všem, kdyby si zdal ty dva streamy vedle sebe. Říká! No way! He, píčovina vymrdá, no GG. Huge? Co za fighty, kámo? Vycházám asist. Nice! Ho 9 kilů, kámo, první minuta. A je to vrv, kámo, máme tady 8 AP tady z toho, sleduj to. A to se vyplatí. Mám 63 AP. A má taky 22 kg, to ta svině. A 4 taky na Relentless Hunter. Píčo, ten damage. Je prostě neposlal electrocute. Vas. Stop it. Vas. Get some help. Ona má full flash, aha. Verbi si zabiju. Aha. Co je za perma fighty do prdele. Pojď sem, kabro, ale. Tady ještě se zní, bro. Dobrý na to. Vole, kous. Tady bylo už dáno 20 kilů, chápeš to? Co to je za hru, kam? Já jsem level 3 prostě. Huge? Je to ženu, ne, kámo? To je crazy hra do prdele. Já jsem prostě level 5, kámo, nebo level 8. Ale já beru, on jde se zjistit takovou na... Čukám, kolik mám AP, kámo, to je crazy, ne? S tou jsme tady na AP. O, kurva. Easy. Díky bohu, já jsem přežil do prdele. 7 takovou na Dark Seal, bro, a shutdown. O, teď nebyl tu redka, ale je to crazy. Oooo! Shadow! Dostala mě, no. Já nemůžu jít, kámo, už na mě, podle mě. Já budu se prostě permanentně roamovat. Pojď sem, kabro. Dobrý. O! Není to dobrý. Tak, Irelia. Oh, můj bože, proč je Irelia tak skvěle broken, kámo, je tak cringe. No chápu, to je nejvíc cringe, co existuje, kámo, Irelia, to je nejvíc prostě největší cringe. This is the most insane game I've ever played in my history of League. Oh, hustý. Jako no, kámo, skoro 40 kg ve 13 minutě. Oh. Nechápu, jak je, proč nám je full shutdown, kámo. Mám 15 fragů, jo. To je ještě crazy, kluděn, jako nemám šanci proti ní.
Ojo! To by tím? Crazy hra, holy shit. 16. minuta, 19 kilů, do prdele. Ona mě ještě rozjebe, kámo. Tak prostě, jo. Já jsem to nebak. A když jsem do nás levelama tu... Ty bych měl rozjebat, ne, kámo? Když mám crit boom. Nice. Jsem určitě fajtěl o Cloudu, ale... Teda o Ocean Bushi. O kurva. Fej, já chci, kámo. Ty nedám žádný damage, kámo, nebo se mi to zdát? Ten heal not bad. GG. Musíme tady potom udělat, kámo, jako to má Yamato u sebe, prostě fakt banovat úplně všechno. Protože mě reálně ty retardované otázky, prostě mě to dělá úplně, mě to prostě úplně kurví náladu prostě, a pak to odnáší i normální lidi, což je ta velká většina. A už trolím prostě, o to nepřesně mluvím, kámo. Blbý otázky a hru jako kot. Já bych Eva dostanou ban, ale tam bych tam musel napsat třeba kámo tisíc věcí. Dion bych tam musel dát, Pepa, Malta, Francie, Ústí, proč, jak, dám tam prostě všechno, otázník tam dám do bloku. Dobrá hra, kámo, kolik bylo kill nakonec? 96? Co ti jebe? Ahoj YouTube, ahoj!